dáme přes slovo. Já si ukážu to autíčko. Jo? Kudy už u mě mají to auto nebo ne? Já už jsem jednou otevřela. Ne, to už ale není tvoje. To je Máty. Auto. Počkej, Matisku, nebreš. Okej. To je tvoje a to je Matiska. Takhle parádní. A já. To je tvoje. A já je Dominika. A to je Dominika. Ano. Matěj. A já? A já je Dominika. Ano. A já je Dominika.